Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa, který doufám nebude úplně za nejhorších světelných podmínek, ale snažila jsem se to světlo tady nějakým způsobem vyvážit. Nemám žádný profi světla a navíc vidíte, že natáčím opět v obýváku. A samozřejmě už je i poměrně hodně pozdě odpoledne, takže není to úplně jednoduchý se strefit se všema těma věcma dohromady. No, není to tutoriál, takže si myslím, že by to vadit nemělo. V dnešním videu vám chci ukázat svoji sbírku kožených kabelek. Není to proto, že bych si jima chtěla jako chlubit, jako hele, čumte, jaký mám kabelky, to opravdu ne. Ale spíš vám chci ukázat prostě, co tak nosím, co zhruba mám. A nechci vám ukazovat celou sbírku kabelek, protože já samozřejmě mám kabelek hromady, opravdu hromady, desítky. Nicméně právě je to tak, že já jsem se vlastně poslední rok nebo dva roky, tak jsem se říkala, že trošičku se jakoby sklidním malinko, protože já jsem strašně milovala dřív i barevné kabelky, vzorované kabelky, prostě všechno možné, prostě různě fakt ulítlý barvy a tak. A pak jsem najednou zjistila, že mi ty kabelky relativně dost brzy přestaly jako bavit. Což je věc, která je trošku jakoby potom lítostivá, když se s tou kabelkou máte rozloučit, že nebo ji pošlete někam dál a tak dál. No a já jsem si řekla, že budu investovat radši do dražších kousků, ale do kvalitnějších a hlavně na časovějších. Takže vlastně jsem si řekla, že se budu soustředit jakoby spíš na kůži, ne všechny kabelky samozřejmě. A co bych tady ještě ráda řekla, je to, že pokud se na tohle video dívá nějaký milovník, ne milovník, odpůrce kožených věcí a kabelek, tak prosím, nekoukejte ani na to video, já myslím, že nemá smysl se na to dívat a pak mi psát, kolik zvířátek kuráčku muselo jako umřít. Jo? Já nenosím žádný polární lišky, ani žádný prostě, já nevím, veverky, žádný kožichy nenosím, já nemám žádný pravý kožich a ani po něm netoužím. Takže si myslím, že jako u té kabelky je to opravdu trošku o něčem jiným. A každému jakoby nechávám jeho názor, ale přijde mi trošičku jakoby škoda potom jako kazit náladu a to takovýma různýma prostě příspěvkama. Každý máme to, co chceme mít, takže asi tak. Já taky nikomu nenutím, aby jedl, já nevím, maso a zase ten, kdo ho nejí, tak mi taky nenutí, abych ho nejedla, že jo. Takže tak nějak. Zkrátka svoboda pro všechny. Tak a dostaneme se k tématu. Tímto zdravím Janičku, která, myslím teď moji kameramanku, která vždycky říká, že přesně ví, že jak začnu video, že má ještě x desítek minut, ne, ona říkala možná 10 minut, nebo kolik říkala, jakože si mezi tím jde něco udělat, protože prý než se vykecám a začnu jako o tématu, tak to trvá hrozně dlouho. Tak, Jani, v dnešním videu je to bohužel teda pravda. No a dostaneme se teda ke kabelkám. Co jsem ještě chtěla říct? Já jsem se rozhodla právě investovat vlastně tu poslední dobu jakoby hlavně do takových nadčasovějších kousků, to znamená jednobarevnějších, takový ty jakoby přirozenější tóny, které jsou dobře kombinovatelné se vším možným. A mám to ráda hlavně proto, že potom i třeba obyčejnější outfit nebo i jednodušší outfit může získat třeba na kvalitě, když němu dodáte nějakou pěknou kabelku. No a teď už teda jdeme na to. Já přemýšlím pořád, čím mám jakoby začít, nepamatuju si ceny, takže se omlouvám, u něčeho si pamatuju, u něčeho ne. Začnu asi svýma úplně mega nejlevnějšíma kabelkama, které jsou kožený a u kterých si pamatuju cenu jenom proto, že to je prostě taková cena, že to jako nešlo zapomenout. Mám tu dvě nejlevnější kabelky z Deichmanna, jsou kožený, jak všechny dneska budou kožený. A jsou to asi jediný dvě kabelky, které mám úplně stejný dvakrát. Prostě jsou stejný. A jo, je to trošku ujetý, jako, ale zase za tu cenu to nešlo, se fakt to pochopíte, že se nešlo jakoby rozhodnout pro jednu. Zkrátka je to, jsou to myslím kabelky starý, teďko nevím, jestli rok nebo dva, určitě jsem je ukazovala v nějakém videu, netuším už ve kterém, asi nějakým nákupovým předpokládám. A byly takový ty mega akce, co dělá občas Deichmann, já nevím, prostě vše zlevněný a 50% ještě na to zlevněný a na třetí kus zdarma, blablabla, takový ty věci. No a zkrátka ta kabelka stála každá 900, což já se přiznám, bych za ní rozhodně nedala, je to taková úplně jednoduchá crossbody. Strašně se mi na nich líbí, že mají pruhovaný ty vnitřky, je to taky jako vtipný. Jinak je to úplně klasická, jednoduchá, obyčejná crossbody, není na tom, crossbody není na tom nic jakoby zvláštního. No ale super právě bylo to, že oni byli tak zlevněný, že vlastně, když jsem jakoby vzala ty 2+1 zdarma a ještě na to nějakou tu cenu, slevu, blabla, já nevím, tak prostě každá ta kabelka stála 150 korun. To prostě, nezlobte se na mě, nešlo to nevzít. Druhá je taková hezká vínová, což se mi právě líbilo, že to je úplně nadčasová barva, která jde vzít úplně ke všemu.
Můžete to vzít ke sportovnějšímu, k mírně elegantnějšímu. Prostě je to hezká kabelka, jednoduchá, malá, tečka. Za tu cenu byla úplně neskutečná. Takových kupů se mi teda moc nepodařilo. A teď zase kam to budu odhazovat, že někam dál. Tak a ještě mám přidělaný tady mikrofon na náhrdelníku, takže doufám, že se to tady nebude moc nějak, nevím co, jo, šolichat nebo tak, uvidíme, snad to bude dobrý. Tak, jako další, to je úplně mega, mega levný kus. A je to teda použitá kabelka, je to jako z druhé ruky a je to kabelka z Aukra. A nepamatuju si teď cenu, ale stála úplně mega málo, třeba 80-90 korun. A já vím, že pro někomu to připadá úplně strašně. Ona je taková vintage a mně se to prostě hrozně líbilo. Je to překrásná taková petrolejová barva, která mi přijde, že tady vypadá až jako smaragdově, ale je petrolejová. A je to klasická kabelčička, která prostě má popruh, ale já ho tam mám skovaný, takže se dá vzít jako malý psaníčko. Z druhé strany má klasicky takhle zip. A strašně se mi líbilo, že k tomu je ještě, počkejte, takhle má teda popruh, jo, který vám můžu vyndat, to bude asi taky bude nadlouho, takže popruh. A strašně se mi líbilo, že k tomu má ve stejném duchu, prostě ne ve stejném duchu, je to prostě set, takovouhle mini pidi, koženou peněženčičku, prostě úplně bomba vtipný mi to přišlo, super. Takže když jdete někam fakt na večíři, tak do toho dáte drobný, jednu třeba platební kartu a můžete vyrazit. Tak já prostě mám ráda občas takovýhle tyhle ty jako vintage kousky, nebo takový ty kousky od babiček třeba. No a bomba je právě, to je úplně co strašně oceňuju, že ona to ucho má takhle sundavací, je to jenom na patentek, takže úplně parádní. Když chcete psaníčko vyndáte, když chcete kabelku prostě nandáte, úplně skvělý. Samozřejmě, jako není to na nějakou velkou váhu, ale ona ta kabelka je tak malá, že tam asi nebudete dávat půlku chleba, že? Takže prostě moje super kabelka fakt zase za, nevím, za prostě do stovky úplně neskutečný. Hop. Další kousek, který tady mám, já vůbec nevím, jak to mám brát, no tak vemu to prostě, já to asi budu jako přeskakovat, jo, já některé kabelky mám od stejných značek, jako bych mám víc, nebo od stejných prodejců. Tak mám tu kabelku, kterou vlastně mám rok, mám ji, nechala jsem si ji darovat k Vánocům a musím říct, že to je jedna z mých úplně nejoblíbenějších kabelek. A je to kabelka, která je od nějaký, nevím už ani jak se jmenuje, nějaká italka, nějaká italská značka. A je to takováhle velká kabela. Já mám ráda tady ty, ten styl těch kabelek, těch pevných. Mám ráda i takový, já mám ráda všechno, i takový ty jako pitloidní, i normální, i crossbody, i do ruky. A strašně ráda nosím tady ty kabelky do ruky. A tohle je klasická kožená kabelka, která je takhle pevná, má tady ty bodáčky, úplně pevný dno, pevný tvar, takže ten drží furt prostě stejný tvar. Dost velká. A ještě má takový ten systém, že tady zandáte takhle do tohohle a tady má zámeček a tady vlastně má klíček, jo, což je úplně skvělý. Jednoduchá, hladká, vevnitř je šílený bordel. Víte co, tak já jenom tak jako udělám, jo, rychle, jenom tak jako kuk. Doufám, že nebylo nic vidět. Strašný čurbes. Já jsem strašný bordelář, co se kabelek týče. Mám v nich různý čurbes. Dobře, budu říkat tajemství, království, ale prostě já, jak strašně měním ty kabelky, tak já prostě v nich mám vody, artěnky a pudry a prostě kapesníky a dezinfekci a brejle sluneční a pak vždycky něco hledám a nemůžu to mezi 500 milionama kabelkama najít. Tak, tak. Byla super, super levná, byla myslím zlevněná ze 4,5, tuším na 16, což je úplně neuvěřitelný kauf. A vlastně prvotně bylo to, že přišlo velký zklamání, protože já jsem čekala, že to bude taková krémová kabelka. Já jsem strašně chtěla takovou krémovou, na té fotce vypadala krémově. A pak přišla kabelka v takovýhle zvláštní barvě, ona je totiž taková šedohnědá, taková opravdu šedá s nádechem do hněda a taková do béžova. A já jsem nejdřív byla strašně zklamaná, opět jsem si říkala, no to je strašně, já to nechci, prostě vrátím to, to je příšerný, ale zase to byl vánoční dárek. A pak musím říct, že jsem si tu kabelku absolutně zamilovala, tu barvu, protože ona je úplně úžasná tím, že se právě dá k šedý, i k hnědý, i k černý a k jakýkoliv, prostě je to mega univerzální kousek, velký kousek, do který prostě nahážete opravdu chleba, housky a nevím co prostě. A hlavně ji otevřete, drží prostě tvar, úplně fantazie, prostě strašně mám ráda tady tu kabelu. Tak, půjdu dál. Jako další tu mám. Kde bych to vzala? Tak já začnu prostě, začnu třeba tu, co mám dneska zrovna. Tu jsem taky samozřejmě přinesla. To je kabelka z Backzoom.cz.
Tam ta byla ze Slevomatu, jo, tam ty nevím odkud z Reichmana. Tady je z Bexum.cz, těch tady mám několik těch kabelek, je to můj oblíbený shop, protože mají hezký kousky, zajímavý kousky i nekožený kabelky a líbí se mi i ten přístup, i prostě, no tak obecně. Takže, já jsem tak jako začala, pak jsem se trošku jako rozmnožila. Mám tady takovou klasickou černostříbrnou kabelku, úplně běžnou, kterou právě dneska zrovna nosím. Dneska mám prostě takovej jakoby svetřík FNF-kovej, mám k tomu takový jako trošku rockerský boty, modrý trench coat a právě jsem chtěla takový boty právě s takovým stříbrným řemenem, co jste viděli z Primarku, co nosím nízký kozačky nebo kotníkový. A k tomu nosím tady tu kabelku, která je úplně taková, ona vypadá jako obyčejně, je to úplně jednoduchý kousek. A proto se mi právě líbí, že je úplně univerzální. A není to vůbec jakoby módní záležitost, je to fakt super, super nadčasový. Takže já přemýšlím, jak vám to mám ukazovat, abyste to viděli. Takhle velká, tak akorát, není moc velká, moc malá. Má takový jakoby dvě uši, slabší teda. Takhle odsvokovaná, tady takhle. Tady má takový moc fajn kapsy postranní, kde já mám třeba sluneční brýle narvaný. Druhý teda tam nevím, má nějaký kapesníky nebo nevím co. No a má teda i dlouhý popruh, který podle mě patří sem, ale mně se to nelíbí, když se to tam dá, jo? Že to tak jakoby divně pak visí. Takže já jsem ten popruh normálně přidělala sem na ty uši a nosím to na dlouhém popruhu, takže jedna jakoby z variant nošení, takže úplně hladká, jednoduchá kabelka, velice hezká, nadčasová, takovej ten prostě sportovnější, nebo spíš ne sportovnější, ležernější styl, který musím říct, že hodně na podzim a v zimě upřednostňuji. Já chodím ráda i elegantně, ale je pravda, že podzim, zima jsou pro mě spíš takový měsíce, kdy i třeba kvůli počasí je hnusně, prší, leje, prostě blabla, já nevím, bláto, že jo, sníh i kvůli dětem a tak poměrně často nosím takový trošinku pančtější styl, což je právě zrovna třeba trench coat, klobouky, různě tady ty pančtější tašky, crossbody i normální, takže i tohle je taková volba, kterou mám hodně ráda pro takovýto běžný nošení, protože to je pro mě kabelka, která se neokouká, která je úplně jednoduchá, má tam prostě jenom hlavní kapsu a prostřední kapsu, jako dělení má taky docela dobrý. Prostě fajn kabela na běžný použití, úplně takový to, jo, žádnej super kousek, za kterým se volíte a řekne si, oh, wow, to musím mít, ale právě taková ta úplně jednoduchá kabela, která vám vydrží a já si nevypnula. Víte co? Víte, mobil jsem si nevypnula, takže si rychle vypnu zvonění tady mezi tím. Takže moje kabela, kterou mám dnes a vidíte, že je řádně narvaná, protože v ní mám asi 150 milionů věcí, že ano. To rovnou nechám tady. Tak, další, kterou tu mám, můžeme pokračovat klidně Bexumem. Další, kterou tu mám, je taková super zážitost na podzim hlavně a klidně i že jo, jaro, zimu a tak dále. A je to taková voříšková, nebo to je takové vždycky to, jakoby, jo, čemu se říká koněk, ono to je správně jako koněková, ale každý tu barvu nazývá trošinku jinak. A je to opět taková kabela zhruba takovýhle velikosti. A je strašně zvláštní tím, že i ta kůže je teda taková jemná hezky a je strašně zvláštní tvarem, ne je takhle, že je jako čtvercová, ale tím, že ona má strašně zvláštně vyřešený uši a to se mi strašně moc líbí. A pak má ještě takový hodně zajímavý detail, který, já jsem to pro vás zapnul, já musím říct, že to moc jako nezapínám, jo. Ona má takový to jakoby rozšíření tady, takže to je docela hezký prvek, že prostě když máte málo věcí v kabelce, já nemám nikdy málo věcí v kabelce, tak to můžete nechat zapnutý a když to chcete prostě rozšířit, tak to nosíte rozšířený, což mě se líbí víc. A má strašně hezky dělený uši, který, jak vidíte, nejsou vůbec vidět a to je právě ten fígl, že oni jsou tam jakoby takhle. Ono to je takový, jakoby, jak kdyby, ono to není z jednoho kusu látky, jo, ale ty uši jsou tam tak jako všitý. A vy vlastně, když tu kabelku nosíte, tak vypadá takhle. Je to takový fakt zvláštní, jako není to úplně všední, to se mi právě na tom líbí, je to hodně zajímavý. A podívejte se, jak to vypadá, jo, takhle to vypadá, když to nosíte. Takhle, normálně vevnitř je zip. Takhle, jakoby ty uši máte v ruce, můžete to samozřejmě dát na předloktí, že jo. A nebo je tam klasický popruh, které je teda kratší, pozor na to, není to na crossbody, ale upřímně řečeno, já vlastně, když jsem tu kabelku jakoby, já jsem si myslela, že to je crossbody, já prostě jsem nekoukala na dílku popruhu, protože mě to nenapadlo na to koukat. Pak přišla, já jsem si říkala, ty vado, co to je, jako no, má to krátký popruh do prčic z práce,
Musím říct, že jsem za to ráda. Já jsem hodně, hodně nosila crossbody, nosím pořád, ale poslední dobou jsem si zvykla na to, co se nosí teď, že jo, ty poslední roky spíš, a to je ta volba na jednom rameni, klidně i ty delší kabelky. A zvykla jsem si vlastně na to hlavně na jaře a pak vlastně už i jakoby, no vlastně na jaře hlavně, když jsem si přivezla kabelky z Maroka, tak víte, na jedno rameno, a nosím je spíš právě na tom jednom rameni. A teď se mi to jako zalíbilo, že přece jenom to jako tak. To v oblečení vypadá líp, není takový, že jo, takový porušený, prsa vám tak jako tady různě se nepůlej a tak. Takže ve finále jsem se nejdřív jako byla z toho zklamaná a pak jsem si říkala, čověče, ono je to možná dobře, aspoň se to naučíš nosit takhle a vypadá to i mnohem líp, prostě to jako musím uznat. Hodně ráda mám tady ty varianty, že to je na ty, jak se to jmenuje? No, karabinu, na tu karabinu. Takže se to dá udělat, když potřebujete, a můžete z toho mít prostě jenom čistě kabelku do ruky, což mám taky ráda, že prostě když nechci, odendám to a nevisí to tady takhle blbě, jo? Takže prostě odendáte, máte kabelku do ruky. Za mě takový fakt vyvedený kousek, velmi hezký právě na podzim, kdy prostě hodíte přes rameno, jdete. A co se mi na tom líbí, to jsem zapomněla právě říct, jak ty uši jsou skrytý, tak vy právě, když to vezmete na rameno, tak ty uši nejsou vidět. Podívejte, jo? Takže to vypadá fakt tak jako upraveně, hezky, elegantně, strašně se mi to líbí, ten detail těch uší, že to je tak jakoby zajímavě skovaný, to jsem ještě neviděla nikde, ale já jsem to neviděla, třeba to znáte. Takže další z kabelek. Já si nepamatuju úplně ty ceny, budete se muset podívat na web, ale nevím, kolem 2, 2,5, já se přiznám opravdu, teďko netuším vůbec do 2,5, nejsem si úplně jistá, navíc jsem měla i nějaký slevy, slavový poukázky, něco z toho byl dárek, jsem si taky nechala dát. Takže tak. Tak, jdeme na další kabelku. Pro změnu tu mám FNF-ko. A je to kabelka, kterou už mám x let, nevím jak dlouho, ale minimálně tak 6 let možná ji můžu mít. A je to broušená kůže, tmavě hnědá. A je to takováhle krásná kabela s takovýhlema třásněma. Absolutně nadčasový kousek, taková ta opravdu broušená, hrubá kůže, takový ten jako je trošku pitlojídně, to tady jako crossbody nebo na rameno a má to tady takový prošívání. Líbí se mi moc ta čokoládová barva a líbí se mi i to, že ty třásně jsou takový, že prostě podle mě nevychází z mody, je to prostě takový jako, jo, tak je to takový ten styl jako, který si myslím, že se furt vrací, není to nic, jakoby, že by prostě letos nebudou třásně, furt se třásně nosí už x let. Takže to se mi líbí moc. Řekla bych, že jsem byla jedna z prvních, kdo měl takovou třásněvou, nebo jedna z mála, kdo měl tady tu třásněvou kabelku. Takže za mě úplně skvělý kousek. A koupila jsem nějaký mega, mega slevě, protože vím, že stála fakt hodně, nebo hodně. Nestála tolik hodně, ale stála poměrně hodně. A pak vlastně já jsem ji koupila za nějakých 400, 500, ne, 500, 600, takhle nějak. Takže úplně super. Další kousek, který tady mám, a mám tady vlastně dva takové kousky, jsou kabelky, které jsem si přivezla z Maroka, už jste viděli 100krát na fotkách, strašně ráda jsem je nosila, celý léto jsem je tahala furt prostě dokola, nenosila jsem skoro nic jiného. A jsou to kabelky, které jsou zase skoro úplně stejný a já vlastně ani nevím, proč jsem si jako koupila jako stejný. Ale mně se strašně prostě líbily a furt jsem je tahala dokola, nebo ještě i budu tahat. A jsou to kabelky takový ty klasický, jakoby retro kabelky, které nosily, že jo, naše maminky a babičky. A je to takový ten kulatý tvar, je to teda z velbloudí kůže, tahle ta vlastně byla světlá, už je takhle stmavlá, díky prostě tomu, jak že to různě oxiduje a tak dále, nebo co se s tím děje, nevím, co to je za reakci. No a tahle druhá má takhle jakoby ten popruh tam všitej, takhle je taková světloučka, tady je o něco jakoby větší, což nevím, jestli je tady úplně vidět, a je takhle tmavá. No a ty teda jsem si přivezla z Maroka, ty mám hodně, hodně ráda a mám úplně ve stejném designu ještě takovou tu mega, nebo mega, tu cestovní kabelu, takovou víkendovou. Tak, jdeme dál. Další kousek, který tady mám, je opět Backzoom. A odkazy, když tak, co si vzpomenu, jako ne všechny, že jo, ale vlastně já tady moc odkazů jako by mít nebudu, tak vám když tak dám dolů do infoboxu. Tak, další taška, kterou tady mám, nebo kabela, já ji říkám kabela, ona to není úplně jako kabelka, tak je taková taška, oni tomu jako by myslím říkali nějak cestovní taška. A je to taková černá, klasická, jednoduchá, obyčejná kabela, která vypadá takto. Vidíte? Takhle zase má teda takovýhle dno s těma nopíčkama,
a úplně jednoduše má takhle prostě zip, má i ucho k tomu a má docela šikovně řešený zipy, to se mi teda líbí hodně, že je máte takhle jakoby do, že si je můžete vlastně dát kam chcete, jo, na bok nebo do prostředka, to mám, to je úplně super výmysl, protože nemusíte vždycky otáčet, až když jde ten zip, šup, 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 tak to mi přijde úplně skvělý. No a je to úplně klasická prostě taková taška, která je třeba na menší víkend, no tak na víkend ne, ale třeba na přespání někde, měla jsem jí třeba, nevím, na přespání u Janičky, že jo, měla jsem jí, když jsem byla třeba v tom Brně natáčet, takže taková jako příjemná velikost taška, absolutně nadčasová záležitost, která vás prostě nikdy neomrzí, úplně klasická kůže. A to musím říct, že je takový kousek úplně věčný, jako jo, který černá počívka, klasika. Takže na přespání, nebo když někam třeba jedu za klientkou a potřebuji víc věcí a chci trošku něco slušnějšího, nechci si brát, že jo, mega velký kufr svůj, tak si ji beru taky. Takže další jakoby z možností. No a teď už jdeme dál. Dál tu mám kabelku, kterou mám, na to jsem i dělala taky nějaký video a netuším teď, jak ji mám dlouho. 2 roky minimálně, možná, nevím, 3 roky. Teď nevím. A to vlastně byla taková ta jedna z prvních kabelek, kdy jsem si řekla, že budu investovat do kůže, že prostě už se nebudu kopat takových těch miliony kabelek za 5 kilo, který mě pak nebaví a tohleto, ale že si koupím opravdu něco kvalitnějšího. Andulka mi tady štěká. No, takže jsem si koupila takovouhle úplně zase podle mě nadčasovou červenou kabelku. Není úplně velká teda, ale vypadá velmi hezky, jenom čistě do ruky. Má i takový krátký popruh, který mně se na tom nelíbí, protože oni ty uši takhle trčí. Takže pak, když vám takhle visí kabelka, takhle vám to tady, nějak jsem tomu nepřišla na chuť. Ale je hezká, jednoduchá, krásná červená. Tady možná vypadá zářivě, ale ona je právě taková krásná, studená, tlumená červená, která má takový trošku jakoby povrch. A líbí se mi to zapínání. Pardon, vypadl mi mikrofon. Doufám, že jsme se slyšeli. To někam musím tady přidělat. Já nemám dneska blbej, jako nemám ho kam přidělat. Má moc hezký zapínání. Já tu kabelku jsem potom viděla i tady, což mě teda strašně mrzelo, protože jsem si myslela, že budu mít jediná, kdo tu kabelku má. A tehdy mi strašně moc lidí psalo, odkud jí máš, je nádherná. Já jsem ji kupovala na Amazonu, myslím. Z Německa teda byla, jo. A je to vlastně takový to zapínání, jak tam jakoby kliknete a ty to takhle jakoby odevřete a samozřejmě máte ještě teda zip a 2 dělení. Tak to je taková moc hezká, jednoduchá, elegantní kabelka, která vypadá velice hezky i k džínům, i ke klasickému oblečení, elegantnímu oblečení. Není moc malá, moc velká, zase má tady ty tuplíky, prostě pěkná kabelka. Nepamatuju si cenu, možná kolem 17 se to nabyla teda extrémně levná, což mám ještě tady jednu vlastně z toho Amazonu. Ale nevýhoda pak je, že vám třeba přijde něco trošku jiného, jako se mi stalo třeba v tom prvním případě, jo? Že jsem čekala jinou barvu a tak. To jsou holty nevýhody toho jakoby zahraničního nákupu. Takže červená kabloška. Pak tu mám. Tak já ji vemu rovnou. Pak tu mám tu druhou, jak jsem říkala, že z Amazonu. To je přesně ta stejná doba. Ne, fakt nevím, jestli ty 3 roky, nebo jak to může být dlouho. Jo? 2-3 roky, to je 100%. A je to teda ta úplně klasická kabela, úplně klasická, kterou jste viděli 100 milionkrát a prodávají se tam úplně každý zase pevná. Každý druhý na rohu ji prodává. A musím říct, že to je přesně důvod, proč já ji docela nečasto nosím. Protože když jsem si ji kupovala, tak ty kabelky tady fakt začínaly a téměř nikdo ji neměl. A mě strašně teď mrzí, že ji má úplně každý. Prodává je nekožený, kožený, pomalu je koupíte u Vietnamců, prostě. Má to úplně každý a mě to strašně mrzí, že prostě má každý, protože já jsem strašně jsem chtěla jako mít tu výjimečnou kabelku a to prostě nemám. Takže to je ten důvod, proč ji ne úplně často nosím a proč třeba radši šáhnu po týhle, která má hodně podobnou barvu, než po týhle. Protože tohle to opravdu potkáte úplně na každém rohu, prostě má ji opravdu, jak říkám, každý a navíc jsem přišla jiná barva, než jsem chtěla, já jsem chtěla úplně jinou hnědou, jako ze začátku zase ohromný zklamání, pak jsem stará na ní zvykla. Cena byla nějak podobná jako u té červený. Co se mi líbí hodně je, že jí takhle spadnou ty uši, to je super, to je úplně bezvadný. Ale jinak prostě, jako není špatná holka, jo, ne, že by za to chudinka mohla, ale prostě vadí mi, jak opravdu každý druhý obchod prodává ten styl kabelky a mrzí mě to potom, když potkám 50 lidí se stejnou kabelkou, že jo. No a teď už to mám jenom poslední 2. Já vemu moji, a vlastně víte, co je super, že to jsou zrovna moje 2 úplně nejoblíbenější. Takže začnu s tou úplně nejdražší kabelkou, kterou mám.
Ne, nečekejte žádnýho Vitona, ani prostě nečekejte žádnou furlu, ani nečekejte, já nevím, prostě nějaký mega Michael Kors, už v žádném případě nečekejte. Já to vůbec jako nemyslím nějak špatně, ale jak vidíte, těch kabelek je dost, ne, že ne. Ale já prostě, já nejsem ten typ, který, když letí Michael Kors a všichni chtějí Michaela Korse, tak já chci taky Michaela Korse. Já jsem přesně ten opak, který chce něco jiného. A je to u Vitonek, u já nevím, různých prostě takových věcí. Zaprvé já mám určitě jakoby ve své hlavě takový trošku strop, kam vím, že bych chtěla dojít a víc prostě za kabelku dát nechci. A hlavně si říkám, že mě potom hrozně vadí, že já jdu po ulici a každá třetí ženská má kabelku Michael Kors. Prostě já nechci být každá třetí ženská. Takže já většinou šahám trošku někam jinam a hlavně teda upřímně řečeno, já nikdy neřeším značky. Mně je značka úplně ukradená, já chci pěknou, hezkou, nadčasovou kabelku, chci, aby měla určitý funkce, já jsem poměrně dost náročná na kabelky, ale prostě já nechci, aby měla velký logo, nechci, aby každý viděl, že to má takovou a makovou a tohleto a velký, tamhleto a prostě nechci. Nechci na 50 metrů, aby každý viděl, že mám jako Vitonku, proč, já jako nepotřebuju. Nicméně, tahle ta kabelka je kabelka, no taková větší kabela a právě úplně ji zbožňuju, protože já jsem hodně dlouho hledala černou kabelku, elegantnější, ale velkou. A strašně bylo velký dilema, jestli se stříbrnou nebo se zlatým, proto vlastně mám tu stříbrnou, takovou tu, co jste viděli, že jo, jako první, tak to je taková jako na ležérno prostě, když jdu. A když jdu na elegantu, tak si beru tuhletu s tím zlatým, což uvidíte za chvilinku, se zlatým kováním. A strašně dlouho jsem jako řešila, jestli se zlatým, se stříbrným, takovej tvar, makovej tvar. Já jsem chtěla úplně bez kovu, to neseženete, anebo úplně výjimečně. A už se mi to třeba ani nelíbilo, nebo to aspoň mělo ten zip určitý barvě. A já prostě nemám ráda, že mám třeba takovýhle náhrdelník, tak vzít si k tomu zlatou kabelku. To prostě já fakt nesnáším. Jako jasně, občas třeba, jo, já nevím, je mi blbě ráno, tohle nevšimnu si toho, ale stává se to fakt málo, kdy já to prostě nemám ráda. Mám ráda, když ty kovy jsou podobný a nějak to k sobě ladí. No a tak jsem hledala kabelky všude na netě. Všechny, které se mi jakž tak šlíbily, stály od 10 000 vejš, což prostě, pardon, nejsem ochotná za kabelku dát. Takže jsem jednoho dne vyjela prostě do Fashion Areny, řeknu, hele, tak se tam podívám, nejhorším prostě, no tak uvidíme. Pořídila jsem tuhleto nádhernou, pro mě nádhernou kabelku, kterou nemá každý pátý, což zase jsem strašně ráda. A je to úplně klasická, nadčasová takováhle kabelka, podle mě s úplně nadčasovým tvarem, nadčasová barva, nadčasový tvar, nadčasová velikost, prostě velká kabelka, do které dáte v podstatě i notebook, když potřebujete. Má strašně zvláštní jakoby kůži, velice hezkou, takovej, jo, takový trošičku jako relief. A je to teda kabelka od Pierre, která, ale není to jako, že vám to svítí na 30 km, jo, prostě vlastně musíte k tomu přijít a opravdu Pierre, jo, se kouknout, co to je, což mi se líbí, já nepotřebuji mít fakt takhle velký mega logo, a když nechcete nic, tak ji prostě obrátíte. Co se mi na té kabelce líbí strašně moc, zaprvé má zase spadlý uši, což je úplně u kabelek skvělý, protože prostě je to takový, vypadá to dobře, když se to postaví a ty už je spadnou. No a další úplně z fantastických věcí je tady to rozšíření, který prostě vy rozepnete. A když třeba, já nevím, přikoupíte milion dalších věcí, které já furt neustále, že ho přikupuju, tak se z toho stane fakt taková velká kabela. Takhle tady, jo, tady už teda to logo je, jako, ale není nějak teda extrémně jakoby viditelný. A vlastně máte z toho fakt takovou jakoby velkou kabelu, jo. Takže úplně super taška na v podstatě na nákupy, na všechno možný. Prostě taková velká bytelná kabela na cokoliv. Jako. A tu ráda nosím k elegantním, k džínám, prostě ke keckám, v podstatě úplně ke všemu. Úplně nadčasová klasika. No a teď tady řeším jeden problém, který mi zrovna teda občas vadí, a to, že ty zipy jdou občas blbě zapnout. Jako, že si do toho třeba skřípnete tu látku, jako třeba já teď. A teď se tady snažím to zapnout jak idiot a nejde mi to, jako jo, tak to je přesně ono. To, co teda mi na tom trochu vadí, je pravda, že já to až tak často nerozepínám. A pak teda musím ještě vytknout jednu věc tady té kabelce. Ježiši Kriste, už tak. A pak ještě musím vytknout jednu věc a to je to, že když ta kabelka není úplně jakoby plná, ne, prostě já to nezapnu, no když jak je prázdná, tak já to tady s tím jednou rukou bojuju. Že se mi občas stává, že když jakoby ta kabelka není moc plná, tak ono se trošku jakoby porozepínají ty zipy. Ne, že by to bylo jako na škodu, že by to bylo hnusný, ale já prostě mám ráda, když je to
dokonalý. Tak to je taková drobnost, ale jako není to nic, co by mě nějak extrémně obtěžovalo. Jinak je to úplná klasika, prostě zapínání na zip, vypočívkovaná, úplně běžná, zase je tam šílený bordel prostě, no, když to je hrozný. Čurbes. No a to je prostě moje velká, velká láska. Nicméně tahle ta kabelka stála v nějaký super, super slevě. 3,6 asi. Což musím říct, že je na mě hodně peněz, ale jakože jsem si říkala, hele, je to značková kabelka, vlastně jediná moje značková kabelka, kterou mám. Je to, myslím si, velmi dobrá značka, já o nich mám ráda i jiné věci. A za tu značku, za to, jak je ušitá, za to, jak vypadá, za to, jak je nadčasová, za to, prostě to stojí. Takže to si myslím říct, že je velmi dobrý kup. Dovedu si představit za takovýhle typ nadčasový kabelky, kterou máte jednu doma, nadčasovou černou, 5 000, myslím, že tak jako fakt jako reálná cena, když vím, že mě nepřestane za rok bavit, že to je fakt taková ta kabela na milion let prostě. Tak to je moje oblíbenkyně. No, a pak to mám kabelku, kterou miluju taky a kterou jste asi v mých outfitech viděli xkrát, protože ji furt tahám. A je to kabelka opět z Backzoom, neboli teda Backzoom.cz. A je to kabelka, tady u jediné kabelky si pamatuju jméno, protože tady ta kabelka se jmenuje Darla. To nevím, proč to pamatuju, Darla. A je to můj strašně, strašně oblíbený kousek právě na takovýto ležérní chození, když prostě mám, já nevím, kozačky, polobotky, vysoké baleríny nebo jiný typ bot a k tomu prostě, nebo i jakýkoliv jiný boty vlastně, jo, a k tomu se dá fakt vzít jako sáčko, trenčkot, kabátek, prostě nadčasový kousek a to je tahleta hnědá, kterou říkám, už jste na mě viděli milionkrát, je to taková nádherná tmavá hnědá barva, je takový ten klasický šopr, taková ta klasická kabelka, strašně hezká, lesklá, vysoce lesklá kůže, taková opravdu mega hnědá. A má takhle dělaný ty uši. A vevnitř právě na ní zajímavý to, že já vlastně mám podobný typ kabelky už jednu a vůbec ji skoro nenosím právě. Je teda nekožená, úplně obyčejná. A na týhle se mi strašně líbí to, že ona je řešená takhle. Ona má jakoby ten hlavní vak a pak má takový ten vnitřní vak, který prostě můžete vyjmout tady takhle. Jo? A můžete ho hlavně vyprat, když je nejhůř, což jako nevím jak vám, ale jestli máte taky děti, že jo, tak to je tu nějaká čokoládečka, tu nějaký jogurtíček se tam rozpatlá. Takže tohle mi přijde úplně skvělý, protože kdyby to byla jenom ta kůže, tak se to strašně špatně vyčistí. A tohle je naprosto fantastický, protože to můžete vyndat, vyčistit, prostě vyprat v ruce, jo, může se to prostě s ním udělat cokoliv. A je mi to sympatický i proto, že sice teda hodně lidí jakoby má strach z tohohle, jo, že to je otevřený, ježišmarja, to mi tam někdo hrábne. Já právě ne, protože já si všechny důležité věci dávám sem na ten zip a všechny nedůležité věci, nebo všechny pár nedůležitých věcí, furt tam teda jsou naházený, třeba kapsička na mobil, kde mám narvaný linky, tušky, rtěnku, strašně hrozně důležité věci, všechny, co hrozně potřebuju samozřejmě, jo, to je jasný. Tušku na obočí, no to používám často, jako no, jasně. Tak. Já tam dávám třeba vodu, tam hodím, jo, nebo prostě takový ty věci, co nepotřebujete, skládací tašku, vodu, prostě já nevím, jo, takový ty, co víte, že nevadí, kapesníčky a tak. No a první věc, která se mi nejdřív jako nelíbila, byla jsem z toho hodně, hodně zklamaná, je poměrně hodně slabý poutko, nebo ucho, protože ono opravdu není moc silný. Ale musím říct, že v tom vláčím úplně brutálně a taky je krátký, pozor, krátký, takže nosím na rameni. Taky bylo to úplně to stejné jako u té koňakový. Byla jsem hrozně zklamaná, protože já jsem to chtěla nosit jako crossbody. Teď jsem za to ráda, protože ona nevypadá dobře jako crossbody. Vypadá to mnohem líp, když visí jen na rameni. Oni i ty uši tam tak jako ležérně visí a vypadá to fakt velice dobře na tom jednom rameni a nebo i v ruce. Takže za mě musím říct velmi dobrá varianta a strašně se mi líbí, že ty uši jsou přidělané jenom vevnitř. Takže když vy to vyndáte, to ucho, nebo sundáte taky na karabině to, tak vlastně máte čistou kabelku, jo? Nemá to takový ty tady, takový ty různý vočka a tohle, to se mi někdy jako nelíbí. Tady to je skvělý, že to tam není. Prostě to sundáte nebo to hodíte dovnitř a prostě to tam není. Takže úplně čistá kabela, jednou do ruky, jednou na rameno. A strašně mě překvapilo, že na to, že to je jakoby slabý, je to teda pevný to ucho, tak já v tom fakt vláčím kila. Opravdu kila, prostě nákupy, všechno možný, furt prostě drží. Takže za mě úplně mega láska, musím říct, že jakoby ta Darla je úplně moje prostě největší oblíbenkyně. A dokonce jsem přemýšlela právě ještě nad černou, ale jsem si říkala, že 200 kabelky, to je fakt prostě blbost.
Takže ve finále skončila tady ta hnědá, kterou ale nosím hodně často, viděl jsi určitě na spoustu různých fotek. A je to taková moje úplně nejkabela. A právě líbí se mi ještě na ní to, že ona je takhle úplně hrubě zpracovaná, což někoho může iritovat, ale mně se to právě strašně líbí, že ta kůže je taková hrubá, taková jako surová, taková. Tak to se mi na ní líbí. No a samozřejmě voní kůží, to je jasný. No, takže moje taková oblíbenkyně, tohle musím říct. Na podzim asi jedna z mých úplně nej. Ta černá se stříbrným, to je taková klasika, protože to můžu nosit furt vláčet. A tady ta, že je prostě úplně skvělá, že se rází taky úplně skoro ke všemu, úplně skvělá kabloška. A má i hezky řešený dno, který tady mám, koukám, od něčeho opatlaný. Tak je takový jakoby docela pevný, jo? Že vypadá takhle, že vám jakoby stojí, drží hezky tvar. Není to takový ten pytlik, ale pytlik, ale drží prostě hezky tvar, jak vidíte. No. No a to už jsme se dostali úplně do finále, poměrně rychle si myslím. Jsem myslela, že to bude bůh ví jak dlouhý video, ne, že by teda asi bylo krátký, já nevím, jak má dlouho, já ho nesleduju. Takže to byly moje kabelky. Vidíte, že jich vůbec není málo. Ano, já jsem naprostý úchyl, naprostý maniak na spoustu věcí, ale kabelky já prostě miluju. A musím říct, že oproti tomu, kdy jsem fakt si koupila třeba za měsíc, já mi to ani nemůžu říkat, prostě fakt jsem byla maniak. Já jsem třeba byla schopná si za měsíc koupit 3 kabelky, nebo 4, nebo 2. Ale vždycky to fakt byly takový ty super kupy, jo? Opravdu takový ty za pár korunek nějaká kabelička. Ale už jsem si řekla, že ne, že už nechci zase těch 50 tisíc furt podobných, jiných, jo, barevných, květovaných a blablabla, ale že bych chtěla investovat právě do takových těch kousků, který, když nevím co, tak si vemu tuhle, jo. Když prostě nevím, co si mám vzít, čahnu po univerzální kožený kabelce. Když prostě mám nějaký fakt obyč outfit, zase dám k tomu něco, nějakou zajímavou kabelku. Jo, a ještě asi se budete ptát na, já jsem nějakou krásnou modrou, opět jste ji určitě viděli v mých outfitech, byla modrá, taková královská modrá, prošívaná, taková čtvercová. Bohužel se mi rozbila, utrhlo se mi ucho, takže jsem ji poslala na reklamici, byla právě taky z Backzoom. A bohužel ji neměli, takže jsem řešila co a jak, že jo, protože jsem chtěla jakoby tu stejnou a oni mi nabídli teda, zaprvé musím pochválit obecně ten e-shop, líbí se mi, jaký má výběr kabelek, líbí se mi samozřejmě i to, že reagují jaksi na moje, jak to mám říct, reklamace nebo na moje nějaký dotazy a vlastně obratem mi poslali jinou kabelku, kterou jsem si vybrala, což mimochodem byla, pardon, zrovna tadleta. Takže jsem si vlastně vzala jinou kabelku, bylo to fakt úplně mega rychlovka. Prostě je to velmi příjemná spolupráce a i ta reklamace se velmi rychle vyřídila, takže to bylo celkem příjemný. No a pak vám ještě musím říct vlastně k tomu jednu věc a tímto bych já možná i to budu sdílet u nich na zdi, i když je to takový dlouhý video, nevím, jestli na to někdo bude koukat, ale chtěla bych jim tímto poděkovat. Protože jsem si dovolila, já to moc často jako nedělám, ale asi víte, že pro organizaci Dlouhá cesta dělám jeden svůj projekt, jmenuje se Stále si žena a je to vlastně taková opravdu velká VIP celodenní proměna pro jednu z maminek, kterým vlastně zemřelo dítě. Takže je to prostě čistě dobročinná akce ode mě fotografa, kadeřníka a manikérky. A já strašně jakoby furt hledám ty možnosti, jak těm lidem jako pomoct, jak jim to zpříjemnit, aby prostě neprošli jenom ten úžasný den, ale aby něco jako měli hmotného. Takže jsem napsala do Backzoom, jestli by nechtěli třeba touhletou formou, že ty jejich kabelky se mi líbí a jestli by byli třeba ochotní do něčeho takového jít, prostě jednou třeba za rok, dvakrát za rok věnovat týhletý vlastně pozůstalý mamince, jakoby jako dárek toho dne, dárek té VIP proměny kabelku, nejlépe koženou, aby to bylo něco nadčasovějšího a něco, co prostě díl vydrží. A hlavně já jsem prostě přesvědčená o tom, že každá ta maminka, každá to má jinak, že jsou ženy, které se nikdy nebudou líčit a nikdy nebudou nosit podpatky a nikdy tohleto a nikdy támhleto, ale já si myslím, že kabelka, to je věc, kterou nosí úplně každá, jako buď je sportovní, nebo ležérní, nebo elegantní, ale neznám v podstatě moc ženy bez kabelek, takže jsem si říkala, že to je strašně jakoby fajn, že bych chtěla, aby na ten den byla taková fakt vzpomínka, jako že ta maminka má něco hmotného, něco prostě na památku jakoby od nás, no to bude od nás, ale vlastně to bude od Backzoom, že jo, ale že jakoby rozumíte mi, jo, že prostě bude mít to něco, že si vždycky vzpomene prostě a řekne si, je, to byl hezký ten den a bude mít taky jakoby, nechci říct důvod žít dál, ale to je složitý téma, který tady asi teďko nebudu odevírat, ale prostě ty maminky fakt přestávají být těma maminkama, přestávají být těma ženama,
Nebo spíš respektive, nepřestávají být maminkama, přestávají být těma ženama a já strašně jim chci zprostředkovat tu ženskost, dát jim to něco, prostě to pohlazení a tak dál, to už do toho zabředávám, když tak o tom třeba udělám jiný video. Takže jenom chci tímto poděkovat, takhle oficiálně, vlastně společnosti Backzoom, že byli ochotní prostě do toho jít a že je to tak jako, jak to mám říct, nechci říct zahřálo u srdce, ale spíš, že je to prostě tak jako by vzalo, že si řekli, že to je super nápad a že vlastně věnujou tý mamince nějakou kabelku dle vlastního výběru, tak jenom jsem tímto chtěla poděkovat, že jsem se tak jako drze zeptala a drze jsem to tak jako nadhodila, jestli by to bylo možné a možný to je. Takže je skvělý, že prostě i v dnešní době jsou ještě lidi ochotní pomáhat. No, já jsem z toho úplně dojatá, tyjo. No a to je všechno z dnešního videa, který doufám, že se vám líbilo. Klidně mi napište, jak vy to máte s kabelkama, nepište mi, že jsem úchyl, že nejsem normálně, já to vím, to nejsou nic, není nic novýho, ale je fakt, že teď tohle jsou fakt takový jakoby nadčasový kousky, který furt střídám dohromady a úplně moc už nenosím jakoby ty jiný kabelky, jo? Že spíš jakoby šahám furt po takových různých jako nadčasovějších kouscích v určitým typu kůže, která si myslím, že je opravdu fajn na to, že se hodí úplně k čemukoliv. A pak je jenom potřeba jakoby, že jo, říct si, jdu dneska sportovně, jdu dneska elegantně a můžete v podstatě si vzít to, co k tomu nosíte. Takže to je z dnešního videa vše. Mějte se hezky, já zdravím všechny ženy, i klidně muži, jestli na to koukali. A pokud na to koukají muži, kteří mají ženy, tak jim taky udělej tak svýmu chlapovi radost. Ale pokud na to koukají třeba i nějaký chlapy, tak určitě doporučuji, prostě udělejte vaší ženě radost a kupte jí nějakou kabelku nebo jí třeba kupte nějaký poukaz. Já si myslím, že kabelka je takový fakt jako vděčný dárek. Jasně ne, asi všechno se nám, že nám líbí, takže možná je lepší, aby si vybrala sama a nebo třeba i nějaký poukázeček nebo něco takového. Miláčku, jestli se díváš, já vím, že se nedíváš, ale kdyby ses náhodou díval, tak to platí samozřejmě i pro tebe, protože i tvoje žena potřebuje neustále jako něco krásného a nového. A myslím si, že nějakou kabelku bych ještě našla, jako co by se mi šikla, jo? Jako myslím si, že určitě bych tam ještě něco jako viděla, že jo. Tak jo, myslím na mě. No, tak nic, tak zpět. Tak udělejte radost. A nebo prostě, když třeba nemáte nakoženou kabelku, tak si prostě řekněte Ježíškovi nebo k Vánocům. Já musím říct, že jsem měla velký štěstí v tom, nebo štěstí. Já tím, že jsem, že jo, díky těm mnoha schozeným kilům jakoby vyřešila, změnila celý šatník, tak se zkrátka stalo to, že spoustu těch věcí jsem prodala a tím pádem mi přišly nějaký penízky, které jsem se rozhodla investovat do různých takových jakoby nadčasových věcí a pořídit si věci, které třeba jindy bych si nepořídila, takže je to docela fajn, že potom člověk třeba může investovat i něco do sebe. Což jsem, sice dělám to pořád, ale rozhodně to není tak, že bych běžně šla a koupila si koženou kabelku. To rozhodně ne. Ale teďkon jsem k tomu dospěla, jsem si řekla, už jsem dostará na to, abych si prostě řekla, vyřadím 5 kabelek a za to si koupím jednu pořádnou, jo? Nebo prostě, já nevím, prodám něco, nebo něco prostě vydělám, koupím si za to něco, co fakt bude nadčasový, co mi udělá radost. Takže celkem někdy je jakoby fajn mít nějaký takovýhle třeba cíl, že si něco pořídíte, hold někdo šetří na kabelku od Michaela Korse nebo na Furlu nebo někdo prostě na Vitona, já proti tomu nic nemám, někomu stačí jedna kabelka, mně ne, evidentně, že? Takže já potřebuji tak jakoby to mít tak nějak furt jakoby to střídat a něco zajímavého. Takže holky moje, kluci moje, mějte se hezky a když budete někdo větší maniak než já, budu moc ráda. Prosím vás, hlavně jsem tě nechtěla říct, že jsem proti těm značkám, mě je úplně jedno, co kdo nosí, vůbec pro boha, jestli to milujete, nezlobte se, že jsem to řekla, já to nemyslím vůbec špatně, jo, klidně kabelky noste, prostě jakýkoliv, já tím jenom chci říct, že pro mě to nemá jakoby tu hodnotu, jo, že pro mě je to zbytečný, protože já nepotřebuju značku, já chci hezkou kabelku, která vypadá zajímavě a tím to pro mě končí, tak jenom takhle, jo, psát, takže rozdejchejte to, jestli jsem někoho ranila, všichni to rozdejchejte, vydejchejte, prostě nemyslela jsem to nějak špatně, jenom čistě tak, že ano, jsem pro kůži, ale zase všechno takový to cena versus kvalita, aby to jakoby sedělo, jo, aby to tak nějak jako plulo na jedné lodičce. Takže když se vám třeba dívčata, chlapci podaří něco, já nevím, vydělat si, prodat, nebo máte narosky, máte Vánoce,
máte Vánoce třeba jindy než já, že jo, kdo ví, tak si třeba napište Ježíško, myslím si, že to jsou ty nadčasové věci. A zároveň třeba pokud chcete mamince, taky super si myslím, maminka má třeba kulatiny, nevíte, co jí koupit, třeba i se sourozencema, složte se, kupte nějakou nadčasovou, hezkou, elegantní kabelku, pokud víte, co nosí za styl, úplně ideální. Nevěřím tomu, že by těmhle tím žena pohrdla. Minimálně teda, co tak jakoby znám v okolí, notabene i třeba moje klientky, stovky klientek, že, který za těch stovky let proběhly, tak vždycky ta kabelka prostě byla jakoby taková ta takový to správný téma, co se dalo probírat. No tak jo, tak se mějte hezky a samozřejmě dejte mi palec nahoru, pokud se vám video líbilo a pokud byste třeba rádi viděli videa podobného charakteru. Nechtějte po mně teda kompletní sbírku, protože to vám neudělám, ale třeba i něco jiného. Mějte se hezky, papa, čau, ahoj. The moment I wait.